Zrovna, počkej, hele, už se to zapl. Kamo, zrovna se vylezli po tam to točíme schodišti, strašně super to je, ty kráso. Čekáme na slide. Počkáme, jo. Jedeme po tunelku. Počkej. Můžu? Počkej ty. Jedu. Ují. Počkej! Jej no. Není říkal opravená. Kozí. A moje koza. To je moje koza, jo. Jdeme pryč. Je to suko. Tomášek jede. Ahoj. To se tak točí. Připravit, pozor, teď. Jo, seš tam. Super. No. Začal jsem točit vlogísek, že jo, Tomášku. Tak už ho taky dotočíme. Takže hledáme. Za ní co a jsme kde? Tady? Jo, tady. Takže VC máš... Pěkně daleko. A byl taky. Tady? Výborně. VC máš s tím. Tady někde lavičky a tam... Jo, tamhle to, super, jdeme. Takže právě jsme se vrátili z VC, tady s Tomáškem. Měli to tam 11 z 10. Lepší jak hajzl normálně ve škole. A teďka se chceme vydat tam nahoru a nejlépe... Ale. Směrem vodní park. Přesně, směrem vodní park. Tak nám ještě parce, tamhle to se mnou je. Ale nevím, můžeme to zkusit tamhle tudy teoreticky, když to řekneš. Slepá ulička. Tam je slepá ulička, škoda, no. Hele, chcete to zkusit tam? Tam je ta slepá ulička. Škoda, no. Tak dobře, tak jdeme tudy prostě. Tudy a kamže k vodnímu světu? Jo, vlastně zpátky. Tak jdeme k vodnímu světu. Kolik je? Co? To je. Je teprve půl, ani ne. Ještě ne, tak to můžeme projít. Dobrá, tak to ještě projdeme. Tak jo. Tak to se nám To se nám práce. A jaký čau, ještě nejdu. Však ještě jdeme to prolejzat. Akorát je to tady to. Rozhodli jsme se teda projít tu slepou. Tak jdeme. Takový hezký stromový. A tamhle kozečka. Aspoň něco dobrýho. Želízka, tak ty mám moc rád. Ale nemají to tu špatný, nebudu kecat. Můžeme taky až nahoru. Chceme až nahor? Hej, jdeme nahor. Jdeme to do vlogísku, že jo. A já jsem moc velký, takže já to mám tady trošku horší. Objížděli jsme novou cestu. Je. Ono tu je budiště. Jo, počkej, to si musíme dostat nahoru, abyste slezli. Musíme sem. Ne! Joha. Hele, tak běž a ty mě potom natočíš ze zhora. Jo? To nahoře? Jo, pojď. Hezky. Tak jata. To už je to? Tak je zkus natočit, prosím. Zkus to. Jo.
tady. Můžete chytit za tohle. Tak pojď. Oh. No? Kámo, já se nám kyčil, tak... A nebo takhle, no. Tohle, tak ty jsi jinej. No, ti jinak jako nepomůžu. Najdeš to tam na něj? Ne. Pojď, počkej, pojď. Podáme ručku. Pomocná ručka. To je na hovno. A tady na tohle si musí chytnout, no. Tak to nějak kupři, Adrama. Super. Já se jdu podívat ještě na další cestu. Takže kamarádi, dostal jsem se přes tady tu železnou oponu a teď je tady nějaké blbé to. Co mám dělat? Kámo, proč je to tak malý? Já chápu, že jsem vyrost, ale slepá ulička. Co tady? Slepá ulica. Nevím, jak se dostat ven, ale to beru nuby. Tak to kašlu, to beru zase to železno. Tamášek to vylez. Pan Dreamy, ano. Správně. Když jsme vylezli oba, takže pokračujeme dál. Přesně. Toto železno z Mřížkova přesně tam, do toho, kde jsem byl. Tak se my se teď podívat. přesuneme. Přesně. Tak jsem tady zas. Tomášek už hledá bludiště a jdu jinakým směrem. Já jdu třeba tudy. Jo. Tudy. No, já se fakt blbě. No šas blbě, to je mi jasný. Tomášek se vrací. Já jsem našel správnou cestu. To tak vypadá, to už je to. Našel jsem správnou cestu, lidičky. Tomášek už se plazí za mnou. No až tady už je břík. Tak to můžeme, aha, není. Klída. Je tu hezký tobogánek. A další tobogán do tmy, tak tenhle, na to. A tady je další schodiště nahor. A schodiště dol a další nějaký pitomostí železný. Tak to ještě zkusíme dát nahor. Tak jdeme dol. Senka nám takovou uspokojící hudbu a zrychlím to je dobrý nápad. Tam, mám pocit, že tam to je asi ne úplně, ale dobrý. Tak jo. Já bych šel jakoby dol. A nebo jít zase do toho prolízání. Tam. Já bych šel do toho prolízání. Tak to mám prohlížet. Tak jdeme železnou tou. No, ale jsem moc vysoký. A pak, že my tu nemáme problémy. No, podívejte. Tak a teď se podívejte, jo. Tady mám moje hlava a já už se dál nedostanu. Nebo dobře dostanu, ale no dobré, tak jsem skončil. Jako... Jako vážně. Já už dneska mě budou zítra bolet kolena. Tak, kde pak seš, Dreamy? Tady. Kam pak to nes... Jo, ty jdeš dolů vyloženě. Tak jo. Tak běž teda dole. Tak. Au. No. Jsme ve slepý uličce. Tak jdeme hore, no. Tak vy jsme chytří, dámy a pánové. Sklouzejme to tobogánem. Co ty na to? Tam sklouzeme to vodopádem a... Vodopádem, aha. Jo, vodopádem. A teď tamhle vyjdem u toho vulkánu. Kde? Půjdem tudy. Tak jo, pojďme tudy. Ten, kdo řekne, že 180 kluci tady nemají co dělat, tak máte části pravdu, ale každý musí být jenom dítě, že jo? A vy jste momentálně v pubertě, takže... Jo. Dobrý, no, tak. Plazíme. No, nemohli. Jo, jsme tady. Tak, dámy a pánové, začíná Total Exploring. Můžeme se zatím povídat. Tomášku, jdeme si povídat. Co ty na to?
Hele, tento výlet je zatím super, na to, že stál 200. Plus autobus. No, pravda, plus autobus. A tady vůbec nejdu. Ano, teď tady lozíme hezky. A dobrý, jdeme dolů. Jsme tady. Tak jdeme zase nahoru, musíme jít to. Co? Je? Půl. 12. No, 12. Jo. Tak to nás zatím prolíst. Ledísek, který se připojili 2 kokoti. Kucí, kam jdete? O, kam to jdete? Semka jdeme, jo? No, tady je stezka, more. Jdeme, no. Taníček jde lozit. No, dobrý, no. Vyběh, no. My jsme tady běhali jak svině. Tak pojď. Je tam. Tak on nemá ponožky. To je pravda, no. To je jedno, je tam. Jozi, ty. No. Tady ti to zastaví. Jo? No? Tak on je to měkký, že jo? No, neboj se. V pohodě. Nebylo, no. Tomášek. Je tam. Pepo, teď ty. Pepo, teď ty. Dělej, vole. Tak, když se tady Hej, tak se rozběhne. pokouší se. Na těch kachličkách. No, pokouší se to tady vyběhnout normálně, tak pojďte. Asi 5. pokus. To dáš, Stando. Běží. Má to! Jo. Jo! Standa to dál. Dál s ponožkama. A teďka Pepa. Josie! Josef! Ozvěna. Super. Pojď, Josie. Běží. Jo! Ne! Ještě jednou! Já ti věřím! Já ti věřím! Pojď, dělej. Kámo, Standa to dál. A Tomek to dál. A já to dál. Dávaj! Pojď. Dám ruku víc, to bude díky. Pepa neběží. Jo! Hezky. S pomocí. Jo! Jo. On tam nevyleze! Jej, zkoušeli jsme to. A co? Zrovna jsme se vyblbli na trampolíně, že ano, Tomášku. Ano, fotbálek, Srávně. to je za základko. Nevím, první světová. To je no. Teď musíme jaké brouzeliště, protože tam máme sraz se třídou. Jestli jsme všichni živí, no. Ano, správně, jsou všichni živí. A potom se uvidí. Nese. Tak po nějaký době jsem zase začal točit a dali jsme si tady ty ice cream balls za 120. Řeknu vám to takhle. Je to prostě jenom zmrzlina v kuličkách. Nic jiného to není. Ale chutná to prostě jak normální zmrzlina, jak to mám prostě říct. Prostě normální. A jak je to v tom menším množství, tak je to asi lepší. To je pravda. Asi tak. Tak nestydí. To je pravda. Podle mě zmrzlina vyšla na stejně. To je dost možný. Ale velká zmrzlina. No co? A jsme se asi něco dali. Jedeme za 3, 2, 1. Tim. Ahoj.